Letošní den pro zdraví připravili organizátoři ze sdružení Senior Fitness ve spolupráci se zdravotní pojišťovnou ministerstva vnitra, ale také s dalšími organizacemi, které mají aktivním seniorům co nabídnout. Každý účastník dostal při registraci kartu zdraví, se kterou pak obešel jednotlivá stanoviště, aby zde absolvoval různé sportovní disciplíny nebo preventivní akce. V cíli si pak účastníci potvrzenou kartu vyměnili za pěkné dárky. Více nám prozradil předseda sdružení magistr Zdeněk Srba. Takže v letošním roce jsme se pokusili oslovit větší množství partnerských organizací, které zároveň tady vlastně připravují nejrůznější nabídku, která je zaměřená jednak na aktivní trávení volného času. Máme tady vlastně celou řadu sportovních disciplín, ať už je to baseball, softball, kroket. Máme tady vlastně nabídky aktivit, které v současné době jsou zcela nové. Máme tady, řekl bych, zcela novou sportovní disciplínu, která je původně zaměřená na děti. Jedná se o golf, který se dá hrát vlastně v každém prostředí. A jako aktivita pro seniory je tady nabízené úplně poprvé. Máme tady celou řadu preventivních zdravotních projektů, které jsou z velké části zaměřené vlastně na nabídku spojenou s technickým vybavením, napojeným na počítače. Budeme tady teď nově prezentovat projekt, který je vyloženě zaměřený na to, aby jsme byli schopni lidi trénovat s tím, že ve chvíli, kdy budou mít k dispozici krokoměr, který jim bude zaznamenávat, krokoměr je víceméně pracovní název, protože je to zařízení, které zaznamenává veškeré pohybové aktivity a ty pohybové aktivity se následně přenáší do počítače a člověk, který je zapojený na tenhle ten program, má z toho počítače okamžitě zpětnou vazbu o tom, co ve svém režimu by měl změnit. Je možný, aby dostával doporučený jídelníček, jsou mu doporučený další pohybové aktivity a to vše ve stálé komunikaci s jeho ať už osobním nebo závodním lékařem. Ani letošní rok nechyběly pojízdné ordinace, kde si účastníci mohli nechat vyšetřit zrak, sluch, ale také třeba změřit tlak a hladinu cukru v krvi. Svůj stánek zde měla i Policie České republiky, která nabízí seniorům například přednášky o bezpečnosti, o domácím násilí, o prevenci před zloději a další. Vedle tradiční sportovní disciplíny, jako je oblíbený Nordic Walking, si zde seniori vyzkoušeli ještě jiný druh hůlek, takzvaný pumpující hůlky na zvyšování kondice, vyrobené ve Švédsku. Dále petang, kroket, softball i populární koloběžky pro dospělé, které výborně procvičují všechny svalové partie. Dobrou cvičební pomůckou se může stát například i obyčejné pružné lano, se kterým procvičíte krční páteř, trup, uvolníte lopatky a posílíte horní končetiny. Lano můžete doma připevnit třeba na topení a cvičit večer u televize. Název akce Den pro zdraví dobře korespondoval také s vystavenou tibetskou zdravotní kosmetikou od firmy Tiandé, což v překladu znamená nebeská dokonalost. Seniory zaujaly mimo jiné léčivé fitonáplasti z výtažky z bylin nebo kosmetika na bolavé nohy. Jinou praktickou pomůckou byl jednoduchý dávkovač na léky od zlínského výrobního družstva Obzor. A také originální nášlapná deska k masáži chodidel od firmy Stříbrný doktor, kterou představila marketingová specialistka pro oblast zdravotnictví Petra Benešová. Počasí letošní akci Senior Fitnessu přálo. Svěží trávník na hřišti Sabat v Praze Troji přímo vybízel ke špičkovým sportovním výkonům. A tak se všichni rádi zapojili i do zcela nových sportovních disciplín, nezávisle na svém věku. Stupínky pro vítěze nebyly potřeba. Vyhrál přece každý, kdo přišel, protože udělal něco pro své zdraví.